Zdravím pařeny, tady je Michal Nebodast a vítejte u dalšího dílu Tekitu. A dneska, dneska konečně dokončíme ten Gem Armor, neboli Ofensivní Armor, neboli Abyssal Armor, má to spoustu názvů, nebo ne, Abyssal Armor, tak se jmenuje. Jedna ta část toho, obecně se tomu prostě říká Gem Armor a já tomu budu říkat Ofensivní brnění. Takže, ať řeknu oboje, tak všechno znamená to samý. Minule jsme se teda pečlivě připravovali na tenhle díl, protože jsme vyrobili všechny tyhle potřebné věci. A tady jsem si vyrobil ještě dva Swift Pulse Rending Gale, který budeme později potřebovat, takže ty zatím odložíme stranou. Ale jedna věc nám ještě chybí, nebo respektive set jedněch věcí. Potřebujeme si udělat Dark Matter Armor, aby jsme mohli vytvořit Red Matter Armor a z toho potom ten Gem Armor, neboli to ofenzivní brnění. Tady toho si zatím nevšímejte, já vám později vysvětlím, k čemu to je. Strávil jsem spoustu času, nebo to můžu vysvětlit rovnou teďka, vlastně to je jedno. Strávil jsem z spousty času, nebo já jsem tím ani tolik času nestrávil, protože jsem to akorát nechal zaplý, ale musel jsem vytvořit spousty red metru, protože budeme na vytvoření toho Gem Armor potřebovat přibližně 204 milionů 800 tisíc EMC. Takže tenhle díl nebude náročný, co se týče receptů a podobných věcí. Už máme tmu. Chceme světlo. Nebude náročný, co se týče receptů a podobných věcí. Bude náročný, co se týče EMC a to hodně. Tak se do toho asi pustíme. Začneme tady vytvářet ten Dark Matter Armor. Tak jo, ještě jsem sem chtěl. To máme nohy, teda boty. Tohle máme helmu a ono nám to nestačí, ono to nestačí. A já, jo, mám jeden, dobrý, zbyl mi tady nějaký. Takže budeme muset ještě vytvořit nějaký Dark Matter. Tak radši 6, člověk nikdy neví, kdy to budu potřebovat. A tady máme jeden ještě, a tak nevadí. Nevadí, vytvoříme si tenhle chest plate. A teďka budeme postupovat postupně, jak to tak obvykle bývá. A každý ta část toho Red Matter Armoru se vytváří zhruba stejně. To znamená, že si tady vytvoříme recept, jako kdybychom chtěli z toho postavit helmu a dáme doprostřed tady tu Red Matter helmu. To samý uděláme s chestplatem, jako kdybychom chtěli udělat chestplate a dáme tam ten Dark Matter Armor. Nohy, ty jdou sem, pokud se nemýlím, tak a boty jdou takhle, dobrý, a máme full set Red Matter Armor, ale to ještě není nic zajímavého. Teďka z toho postupně začneme vytvářet to ofenzivní brnění naše, ale budeme si muset ještě nabít tady ty omegy, protože musíme mít nabitý doplnejch, což je 51 milionů 200 tisíc EMC, aby jsme z toho potom mohli vytvořit ten Gem Armor. Tak, to asi začneme dělat. Já teda nevím, jestli mi tohle bude stačit. Nechal jsem to běžet vážně dlouho, abych měl tohle všechno. Tak uvidíme. A kolik jsem říkal? Nějakých 204 tisíc, jo? Tak. To nevypadá... Dá, jo. Akorát, nebo ne akorát, už tady máme jeden. Tak to je dobrý. Možná si budeme moct ještě pár tady těch vzít. Tak 249. To je poměrně ideální. A začneme to tam házet a nabíjet. To máme jeden, druhý, třetí a čtvrtý. A ještě nám něco zbylo. Tak z toho veme Dark Matter, veme z toho tohle. A máme z toho ještě nějaký diamanty. Paráda. Na diamanty už se v týdle, když je to od té doby, co hrajou Tekit, tak se na diamanty dívám strašně ze zhora, protože když to porovnáte, tohle má 500 000 EMC a diamant má 8000. To je naprostý nic v porovnání s tím. Ještě jsem se chtěl podívat, tady ten má 4000, jo, to je taky málo. To jsou slaboši oproti Red Matteru. Tak, teďka můžeme začít vytvářet už ty části toho brnění. Takže dáte helmu, dáte Client Star Omegu, dáte Evertide, myslím.
a dáte Soul Stone. Budeme potřebovat Soul Stone, budeme potřebovat Body Stone, Mind Stone nepotřebujeme a dáme Soul Stone a máme Abyss Helmet. Tak, asi to uděláme takhle postupně, po řadě, aby jsme v tom měli přehled. Teďka, co vám ta helma dovolí, je dýchat pod vodou, to je takový pasivní skill, ale nejdřív to všechno musíte zapnout Včkem. Tak, proč to nejde? Proč to nejde zapnout Včkem? Abyss Helmet? Zapnout? A z nějakého důvodu mi nefunguje v... Proč mi nefunguje v... Sakra, tak to znamená, že to jako nebudu moc zapnout, nebo co? Když mi nefunguje v... Save and quit the title, single player... Spousty taky tu, a většinou jsou to zálohy jenom. To znamená, že... Tak... Jo, teď už to jde. Disabled, enabled. A ono to tam předtím asi nebylo vidět, jenom. Tak, a teďka vlezeme pod vodu a když nám to doběhne na nulu, tak prostě nebudeme brát žádný damage, musíte mi věřit. Nedostaneme žádný damage z toho, takhle to funguje. Tak, další věc, která je na tom naprosto super, je, že když zmáčknete R a namíříte na nějakou oblast, tak ji hrozně se smažíte bleskem. Blesk. I když je prostě čistý nebe, tak to všechno se smažíme. Možná tam podaří se nám zabít i prase. Podařilo se nám zabít prase, tak naprosto jsme ho se smažili. To znamená, že to je dobrá ukázka toho, jak co můžete čekat od tohohle armoru, co se týče ofenzívy. To je teda helma. Další věc je ten chest plate, který si vyrobíme teďka. Začneme tímhle, dáme tam opět Omegu, Vulcanite Amulet, pokud se nemýlím, a Body Stone. Nebo to není Body Stone? Měl by to být Body Stone. Ale... Proč to nejde vytvořit? To teda nevím. Možná zkusíme to vytvořit na... není tenhle třeba... Zaplay? Nebo něco? Ups! Teď jsem zmáčknul špatný čudlík a vy nic nevidíte. Tak, teď už byste zase měli vidět dobře. Takže... Teďka s tím něco dělám. A to jsem nechtěl dělat. Nevadí. Zkusíme to ještě tady v tom, jo. Tady v tom jsem to chtěl zkusit, teď mě trošku zmátlo, jak jsem zmáčknul nějaký hotkey a... XSplit vám to vypnul na chvíli. Z nějakého důvodu. Nevím proč. Body Stone a Vulcanite Amulet. Ne, nejde to vytvořit. Proč to nejde? Arma, tady. Infernal. Tak. R. Vidíte? Body Stone, Vulcanite a Klein Star Omega. Tak to dělám dobře. Nevím proč to nejde. Tady to vypnu. Proč to sakra nejde? Jo, on není totiž nabitý naplno, jenom 51 199, protože, aha, už tomu rozumím. On se totiž vybil v... když jsem použil ten blesk. Aha, tak proto to nešlo. Tak, teď už to máme, Infernal Armor. Paráda. Teď, když se oblíknu na sebe, takhle, a půjdu někam pryč, pro jistotu, tady to můžu naházet sem, a dobrý, poletím pryč, protože poletíme tam na tu poušť naší, která není zas tak blízko, jak jsem si myslel, že bude, tak to znamená, že to možná to zalomím rovnou tady, tak, hop, uděláme tady trošku mayhem, když zmáčknete Cčko, tak co se stane, je tohle, plesk. Všechno kolem vás vybouchne, jako kdybyste vybouchli Nova Catalyst, takovou tu bombu, jestli si pamatujete, a všechno se vám hodí do inventáře. Tak, to můžeme všechno vymazat, protože to nepotřebujeme. Takže to je docela dobrá věc, myslím, můžeme to zkusit ještě jednou. Tady. A boom. Haha. S tímhle se dá užít docela... srandy, co se multiplayeru týče. Prostě když někomu přijdete a začnete do něj takhle bouchat, tak, teda ne bouchat, ale začnete u něj takhle bouchat, tak myslím, že z toho bude docela překvapený. Kde máme naší základnu?
tamhle naše větrné elektrárny. Další věc, kterou si vytvoříme předposlední set, nebo předposlední část tohohle setu, je kalhoty. Tak se do nich pustíme. A na kalhoty potřebujeme ty naše hodiny, jak jsme měli. A potřebujeme na to ještě Gem of Eternal Density. Tak ten bychom měli jeden někde mít. A nemáme nikde. A máme jeden tady. Tak si ho vememe. A hodíte sem prostě kaťata. Jo, teď se to zase vybilo tady to. Paráda, no nevadí. Hodíme sem tohle, tohle a hodiny. A máte Gravity Greaves. To zní jako nějaká postava z nějakého animovaného seriálu. Hodíme si tady to před to, aby se nám vybíjela tady ta, a ne tady ta. A tady tu budeme muset doplnit ještě. Jak my ji doplníme? Gunpowderem? Bude to stačit? Ne, takhle jsem to chtěl. Sem. Tak, ne, sem. A už je nabitej. Jo, dobře, ještě nám tam zbylo. Bylo nám tam na jeden redstone. Tak si ho vezmeme. Máme na sobě kalhoty. A co kalhoty dělají? Pasivní skill je, že... Jak to ukázat? Nejdůležitější bude asi vyletět. A když budete padat, a nebo to není pasivní, ale když budete padat a zmáčknete shift, tak spadete daleko rychleji. Ha, je naprosto výborný. To se mi líbí, protože dost často člověk prostě musí čekat, než spadne. Ale tady, tady nemusíte čekat, než spadnete. Tady můžete spadnout hrozně rychle. Takže to je dobrá věc. A další věc, co to umí, je... Na to si budeme muset spawnout něco. Tady spawnem si tady jednoho zombíka. To by mělo být dostačující. Uděláme si noc. A ještě jednu věc musíme udělat. Musíme si zapnout na easy. Máme noc? Nemáme noc. No, to nevadí. Dáme ho tady pod strom, to by mělo stačit. Tak, teď máme noc. Spawneme ho. A co by měli dělat je... Že by měli, jo, vidíte, zpomalují nepřátelé, ale ještě jednu věc by měli dělat, že by je měli nějak, jak to říct, nebo ne jak to říct, ale měli by je repelovat, v podstatě by je měli od vás odhánět pryč, což tady to nedělá, nevím proč. Vidíte, teď jsem to vypnul, a respektive takhle, když od něj půjdu dál, tak teď jsem tady zamotaný, teď on spadne do vody a bude to v pytli. Nicméně funguje to tak, že prostě to zpomaluje nepřátelé kolem vás, což je dobrý. Tady je teďka zasekli ve vodě, tak mu tady uděláme laskavost a zabijeme ho. Tak, to jsou kalhoty. A tohle zrušíme, aby jsme měli zase den. A poslední věc, kterou nám zbývá udělat, jsou boty. Tak se do nich pustíme. Máme tady kytičku parádní, takže dáte botky. Pak dáte zase nabitou omegu a dáte dva Swift Wolves Rending Gale, nebo takhle můžete, možná kamkoliv, jo, je to úplně jedno, kam je dáte. A máte Hurricane Boots, který z ní mají naprosto úžasný název. Nejlepší Hurricane Boots, Gravity Greaves, Abyss Helmet a potom Infernal Armor. Možná Infernal Armor je přes Abyss Helmet. Každopádně tenhle set má opravdu, opravdu dobrý název. Tady taky v obyčejně všechno Quantum Suit, ale tady s tím si dali opravdu záležet. A co dělají boty? Za prvý jste imunní vůči damage, kterou dostáváte, když padáte. A taky enable, tak. A když zapnete G, tak máte zaplay tenhle movement enhancement, což znamená, že vždycky sprintujete. Tamhle zombík. Options. Peaceful, už tam není zombie. Tak, paráda. Vždycky budete sprintovat, nehledě na to, jestli na tom máte energii nebo nemáte energii, takže vždycky budete sprintovat. Dál, když podržíte space, tak lítáte, ale lítáte daleko rychleji, než kdybyste byli v creative modu nebo používali ten Swift Wolves Rending Gale. A taky, co vám dovolí, je pomalu, pomalu klesat k zemi, jako kdybyste měli nějaký padák. A vidíte, když prostě podržím ten space, tak to funguje trošku jako jetpack. Když ho budete držet, tak poletíte a když ho pustíte, tak budete takhle pomalu klesat. A samozřejmě můžete zmáčknout shift a doletět k zemi hodně rychle.
Takže s tímhle Armonem je opravdu sranda. Není tak v uvozovkách nudnej. Vidíte tady, vyskočím jenom tady na to. Tady z toho spadnu a už letím. Není tak v uvozovkách nudný jako Quantum Suit Armor, protože si s ním užijete víc srandy. Nepotřebujete Swift Wolves Rending Gale, můžete si lítat jak chcete, ale strašně moc EMC to sežere. Strašně moc. Ale stojí to za to podle mě, protože je to vážně dobrý armor. Nicméně, já vám děkuju. To je pro dnešní díl všechno. A já s vámi uvidím příště. Mějte se.